zdá se, že například ten aspekt jistoty, kdy vám se pořád vtírá, když se řekne jistota, tak už je to vyňato z pochybování. Metodická pochybnost je pořád v pohotovosti. Pochybovat v opravdě, kterou si myslím, že už jsem dospěl definitivně, je regulérní filozofická reflexe, ale důležitý je, jestli ta filozofická reflexe i při tom stálém zpochybňování metodickém se neustálí v takovém stavu. A to jsem právě čekal, že když jste se tady postavil za ta fakta, poznatelnost těch fakt některých a popsatelnost, takže řeknete, ano, některá jsou s definitivní jistotou, neboť kdybychom připustili možnost opaku, tak propadneme absurditě. Víte, ono je možnost připustit opak, že tady sedíme a že je nás šest. A museli bychom možná velice spekulativně, já nevím jak vysoko, dobírat se předpokladů, za nichž by se ukázalo, že je absurdní říkat, že tu nesedíme a že nás není šest. Ale ještě,